Lidi, já jsem Vrtava a já vás vítám u tohoto videa. Dneska to bude video z toho, z Bed Wars. No, máme to. To. Běžím! Tak, v noci se tady vezmu. Pánové. Jo? Můžu? Prosím. Kámo, nezabíjej se o kaktus! Proč to děláš? Já se zabijíte o kaktus. Já spadnul. Ježiši Majera, co to pro vás děláte? Co to? Kámo. Já to stihnu dvakrát rychleji, to než vodí. Tak, jsem to vzal. Mám ty mejty. Ježiši, proč berete ty kaktusy? Tak. A jsme tu. Tak. Že co Vrtava tady umí? Takže jdeme na vás, pánové. Sice nemám žádnou šanci, ale nejdu na vás. Žlutej! Žlutej tam jde, Ježíše Majera. Co se tady děje? On tam jde žlutej. Že se tady týpci vedou GHR 123 1240. Tohle nás geniálně ochrání. Ok. No tady máme kaktusy. Jo. A ještě kaktusy. Tak a já vás jdu zbít krumpáčem. Jo? Ivci, vás být krumpáčem. Slyšíte mě? Nebo jste takový boti, že mě už ani neslyšíte? Taký roboti. No, jako, co to bylo za bugy? Co to mělo znamenat? Jakože, jako, halo, že jo? O, ježišimera. To je mapa. Skvělý.
Tak právě jsem se ubral mega hodně. To yellow, máme med. Mít na yellow nebo na med. Rozhodnu tak, jak se rozhodnu hodně. A nebo zastavíme postel, já zastavím postel. A jenom jednoduchou metodou. Tak. Něco mi říká, že se mi to tak trochu laglo. Tak stav. To se ještě mají rá. Gratuluju. Spadnul se. O co se ten člověk snaží? Tady. Děkuji. Skvělý, zase mě to spolnilo tady. Máme žlutý. Yes. Ne. Co jsem? Yes. Kdo má hacky? Nemám hacky. Já nemám hacky. Haha. Tak mě se to glačnulo tady. Děkuji. Já je tak rozkoubil, ježiště Majera, já jsem bez. Thank you.
my... Oh my god, is this... What the heck? Co je to sakra za hacky? Co to je? Já ti říkal, hackere! Takže doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, můžete dát like, odběr a ahoj!